Čus, vážení přátelé, já vás tady opět vítám u prvního let's play, první série na Happy Wheels. Tato série bych si představil tak o 50 dílech. Vlastně, dobře. Já jsem tady Attila, žiju v Hostinem, je mi 13 let. Nemám ženu, nemám holku. Mám rád počítač, fotbal. Nezájem, vrhneme se na hraní. Budu tedy točit Happy Wheels přes Hypercam. Dáme si tady Bruce Levels. Výborně. Ježiši, co jsem vám to chtěl? Jo. Doufám, že mě podpoříte. Writing. Nugget Gyro Klitsch. Dobře, jdeme na to. Můžeme si vybrat. Pojedeme za dětku. Dáme si nevěrnou matku. Rate 5 and restart. Rate 5, no teď. Tak tohle to nechápu. Tady budu vyklápět svý dítě. A zabral jsem ho. Pipin. Dobře, dám si úplně jiný. Toto je moc násilné. Fly like Superman. What the fuck? Já letím! Snažím se vyrovnávat. Výborně, parkour. Zařvali jsme. Dobré, restart. Leď, blbečku, trole. Dolů. Níž. Leď k nížinám. Výborně. Udělali jsme toto kolo. Dáme si GTA 5 vs Saints Row 4. Uvidíme. Určitě budeme střílet, protože vezmeme tlustého cikána, který vše vydrží. Jo, to, co si máme vybrat, vybírám GTA 5. Hotovo. Super. Jak se tak nestřílelo, human myslíš. Zkusíme to. Jdeme na to. Human myslíš. Wind human myslíš. Juhu, parkour. Oh my god, co to je? Dad myslí. Tak to je parkour, tohle. Tady je hotový parkour. Human myslíš. Wait for screen. Dobře, chyba. První chyba. Nikdy se nebojte starých dětků. Jeď, parkour. Tak on zařve save me a pak mě srazí, jo. Dobře, poslední kus. Jinak budeme točit. Ne, žádný save me nebude. Výborně, když na to půjdeme takhle, tak by to mohlo vyjít. Teď je ten deadmink. Tak výborně. Jsme ještě dál než předtím. Vůbec neskáčeme. Ale průser. Tak tohle bylo luxus, kámo. Super. Ještě budeme mít na svědomí tolik mrtvých těl. Právě jsme si přerazili nohu. Ale ne. Tak jsme skončili. A dobře, dáme si ještě, co zkusíme Slenderman Rugby Seat. Dobře, dáme to tedy takto. Sakra. Počkej, já jedu. Co to je? What the fuck? Já nevím, co to znamená. Jinak v této hře mi můžete
laskaví lidé mi vytvoří level. Nebo lidé, kteří mě mají rádi, by mi mohli vytvořit level. Lidé, kteří chtějí... Jo, takže u čeho jsem skončil? Co budeme točit? Budeme točit let's playe. Pro ty, kteří mají rádi vlogy, tak to udělám takhle. Nebudu točit vlogy, ale budu točit... No mohl bych udělat někdy vlog, ale budu točit ty kraviny s Sanem. Jako jsem již dělal, když jsem byl... Teda nebudu dělat kraviny... Nebudu dělat kraviny s Sanem, budu dělat kraviny s Attilou a... Dobře. Už mě nenapadá co, tak si dáme na krk klečis, točíme už 5 minut, dáme si jumpera. Raid 5, tohle mě nebaví, nemám rád. Rozbij si držku, trole. Počkej, já udělám jump dozadu, ruky hore. Bam! Já potřebuji takto. A bam! A bam! Tak se potoč, ty trole. Bam! Bam! Dobře. Jiný level. Jiný. Třeba tadyhle. Dobře. A jdeme za nevěrného otce. Raid for naked ass. Parkour! Zdraví, že jsme prohráli, jo? Pochopil jsem to tak, jako že jsme prohráli. Restart level. Ne, Pipin! Tak. Když nemůžeme žít my, tak ani náš syn. Raid 5 for naked ass. Tak, seber to, ty trole, hnusnej. Jsme victories, super. Tak jo, a dáme si Epic Jet File. Dáme si opět nevěrného tatínka. Epic Jet File. Jsme Justin Bieber. Jdeme na to. JB. Jsme Grandpa. Ale ne, my jsme stále živí. Jo, tak dobře. Tohle z nás zbylo. Dobře, dáme si change charakter. Na to si dáme nevěrnou matku, která podvedla našeho tatínka a... Musíme dělat parkour, děti, jinak to nevyjde. Musíme parkourovat. Hele, naše hlava ještě letí. Tak teď už je naše střeva. Když jsme tam doletěli. Tak to si dáme Indiana Jonese a ten vše vyřeší. Ne, já ještě letím. Jedu dál, stále. Jsme Chuck Norris? Ale ne. I když Chuck Norris se nevzdává. Chuck Norris a je to v prdeli. Ne. Och jo. Dobře, tak já bych se s vámi tedy pro dnešek ještě nerozloučil. Dáme si třeba Sword True a poté bude konec. Jo, to je tohle, to mě baví. Whoop. Dvojitá rána. Yes, double kill. Pic. Trole. Ti říkám, že tu ještě budeš stát. Tak táhni, spadni. Hej, trefíme dětka za náma. Oli. Kill Katanus. Cože? Kill LO, ne. Dobře, restart pitch. Zvedni ho, dej do toho, tou sílu, kámo. Nebo ho pust, prostě. Výborně, double kill. Další. Si robí prdel, ta holčička. Musíme killnout aspoň oba dva, když
Human is mrtev. Dobře, ještě jednou. Protože mě tohle baví. Pic. Tak. Sorry, Camel. Neměl jsi to říkat. Spadni, bábo. Dobře, triple kill. Když tam zase děčíš. Camel. A dědek je dole. Double kill. Juhu. Juhu. Tak jsme vyhráli, ne? Kill all to win. No victory on this level. Není žádný vítěz v tomto levelu? Dobře. Doof Harpon. Takže. Zdraj. What the fuck? Tak tohle bylo velice brutální. Haha, you suck. Dobře, uděláme to znovu. Tady byla bomba. Ale my jsme přežili. You sure? Dobře. Poslední gola. Modim Kenua. Hold Spice. Dobře, tohle kola nějak nechápu. Furt to kalí samo. Právě teď jsme si urvali šíšku. Teď nás to zpomalilo. Dobře, umřeli jsme. Já se s vámi pro dnešek loučím a u příštího let's play na hru Happy Wheels zase čus.